Mám já kosenku, mám já kosu ostrou. Ona mě pokosí, když musí, já celinku zrosu. Když jsem počal kositi, kosenka mě spadla. Než jsem si kosenku nasadil, já celinka zvadla. Dále už neumím. No mám ještě pašli dobré aj srdce, ale ono je to do kopčiska, ještě toto je dost těžké ty potvory. Tady už je pěkná tráva. Kravičky už se tady budou pást. Já jsem tady rodák z Poťatého, to klasa Ludvík se jmenuji. A celý život tady jsem žil a se mě tu moc líbí. Je mě 95 let a ještě něco. V Poťatém žiju od malička. Nikdy jsem nikde nebyl daleko, tak nějak, abych použil po nějakém jiném. Poťaté se mě líbí, já jsem tu rád. Já jsem většinou byl jeden pořád v Poťatém. Do školy jsem chodil, taky do Poťatého 5 roků a pak jsem do Prdolu chodil do Měšťanky 3 roky. A když jsem šel, tak jdem do kostela a nějaké výlety se nedělaly. Ani v Lěskovém jsem moc nebyl, nebo v Bzovém, nebo tam někde pod Soláním, nebo v Pluskovci, to taky ne. Já jsem nebyl nikde, až na vojně. V Praze jsem byl jsem tam 2krát, byl jsem tam na rekreaci týdenní. Já jsem byl sám, buď jsem musel pást krávy, anebo něco jiného se dělalo. Nebo když byly žňa nebo sena, to každý musel přispět a něco musel dělat, buď hrabaň, nebo když bylo žnivo, to byly ty snopy se dělaly a to se znášaly a pak se z nich dělaly ty mandele takové. A ty snopy se dávaly na ty kuly kolem dokola. Tady mám takové dřívko a na tom je 95 letokruhů. To je od vnučky manžel, tak to našel a napočítal to přesně těch 95. Každý měl saně. Měl to ty pěšáky a měl ty hnojové, až dvoje. My jsme měli též dvoje. Když jsem měl 2 páry kráv, tak jsem musel mít aj dvoje saně. Dvoje váhy, dvoje oblečení krávské, jak chomovty nebo jarmice, no. Pěší saně, jinak nejde. Jakože to pěšák vosí nebo nosí. V zimě by to mohl tát na sněhu, že málo sněha hore, ale v létě ne. Tyhle saně váží tak 20-25 kg. Na pěších saních se vozilo metrové dřevo, polena, mohly se vozit větve, krkošky takzvaně, taky se dobře naložily, anebo i ty, takové ty souše delší už. To se naloží jeden a jeden konec se vleče po zemi. Tož toho jste moc neuvést, to vám moc brzdilo. Slabé sekám krkošky a silné řežu už. Useknutá krkoška vypadá to tak, jo? To je velice vyhřevné dřevo, krkoška. Větev ze smrka, jo? Když už jste vozili třeba metrové, tak museli jste mít celý baran za sebou. To vás drželo, jinak ne, by vás zabilo. Baran je určitá část dřeva, paliva, z polien, zvázaných řetazem a přivázaný k saňám. A ty saně brzdí ten baran. Ty saně nemůžou tak ujíždět. No. Nebo aj 2 dělali barany za sebou. No já jsem jich, ty saně jsem děda dostal, no a já jsem jich podětil. Ty mají 80 roků, ty saně mají, nejmíň. No, ty saně vyráběl kolář a měl na to stroje, měl na to materiál, dělal ty násady a to všechno a perfektně vybavil
saně a jste si přišel, zaplatil a už jste měl saně. Na těch saňoch nebylo železo vůbec. A i doma si byli takoví, tam hen byli takoví, se jmenovali Drozdi, ti měli všechno udělat ze dřeva, takže i ty saně. Právě tam je ty úhly, co se to zle dělá velice, to musí umět. To je všecko zkušenost a lidé jeden druhému to předává, že a každý ví, co to jako obnášá, co to znamená, tak je to. Ta sanice není kolmo, obě, tak i šikmo, nejde kolmo. To je lepší držení takové. Kdyby to bylo rovno, to by se hodně vyvracalo. Každá sanice má 2 otvory a v nich jsou zasazeny písníky, ano? Na těch písníků jsou připevněné násady, ano? Násady, to je násad, jo? A to taky, to je přední, to je zadní. No a dále je tady, co ještě? Máme tady oje, které je zasaděné v ten předním násadě, je zasaděné a připevněné je ještě k strnohlavci. Tady to je strnohlavec, jo? Saně se dělaly většinu z buka nebo z javor a buk. Jasan je moc těžký, tež by byly, ale je velice těžký, to potom na nosení a buk dobře vyschne a ten se dechá. Když ho drží pořád v suchu, tak on vyschne dobře, je lehký takový. Já jsem chodil do školy, do Měšťanky, 5 kilometrů a všichni chodili kluci a děcka bosky. Jak je sníh až do zámrzu zase bosky. A potom už jak byl sníh a zima, tak ty papuče nějaké každý měl. Nebylo koupit, tak se muselo, to bylo doma vyspravené, udělané. Takové papuče byly ze sukna. Podrážku to mělo prošívanou z toho sukna několikrát zloženého a to vydrželo moc. No, to jsou ženské. Já mám to takový. Já to čty chodím ještě pořád. Je moc dobrý, to jste jak v peřině. Spodek ovšem je už guma, takže můžete, když je nějak vlhko nebo v autobusy bývá mokro, jak jedu do kostela, tak to mě nepustí a já mám pěkně sucho. A ještě byly další papuče, to byly takzvané pravé valašské, tak ty se toč tak na takové háčky zapínaly, jo? Podívejte, tak tady jsou také háčky a to se zapínalo. Bylo to dobré. Pěkně se s tím chodilo. Vrch se udělal, byly mustry, to se nastříhalo, zešilo a ty podrážky byly z několika vrstvích toho sukna. A prošité dratvama, jo? A pak přišité na ten vrch. Vidíte tady ty švy, jak jsou tady. To všechno musel pěkně přišít, aby to pasovalo a dobře to v tom chodilo. Vlna pravá je zovec, no. A tak co, jsme měli ovce, babička, to se vypralo, dalo se to, do Hrozenkově byla ta fabrika, kde se to skramplovalo, takové mašiny, takové válce a ty to měly také zhubky jemné a to udělali takové růna té vlny a z toho to potom babička předla na kolovratě. Já jsem to donesl Kalcovi, ten to utkal takovou látku z toho a dalo se to tomu, jak se říkalo, jde to tluk, on to tak utluk to sukno. Měl tam jakési vody a mydla a já nevím, co všechno vtedy chcel. A to se zrazilo aj víc jak o 1/3. Jste ve Velkých Karlovicích, je to budova bývalé měšťanské školy, nyní je už tady obecní úřad. Češtinu jsem měl rád a tu němčinu moc ne. Dějepis jsem měl rád, ruční práce byly taky. Tam nás leda co učili. Košíky plést a
a roubovat stromky a dělat to takového. Jedna cesta od nás z domu sem trvala 1,25 hodiny. A v zimě aj díl někdy. Bylo zaváté, hodně sníha bylo a bylo to takové. Bylo nás parta kluků, tak jsme jeden šel napředu a ostatní za ním. Dělali jsme chodník a už to šlo. Nejdřív byl ten Drost kasární a pak byli až dolů, až od hranice Karolínky byli školáci. A z každého toho údola byli z Tísňa, z Lieskového, z Miloňova, míšanina, no. A byli děvčata i kluci, byla střida, nebyla třeba kluků nebo holek, bylo to míšané. Jak roztálo, jsme chodili bosy, až do zámrzu zase. 32 jsem začal, v 35. jsem vyšel, z 3. třídy jako školák. Bylo mě 14. Říkejte mi strýcu, já nejsem žádný pán. Babičko, ahoj. Ahoj, tati. Tady u nás lidé říkali žádný pane než strýcu nebo teto, nebo křesná se říkalo tak, a když to byli křesní rodiče, tak se říkalo taky křesná, nebo křesný. A žádné pany se neříkalo, pane, to ne. To až přišlo, až už za republiky první, ale spíš ještě to, a ještě za republiky hodně, to se říkalo všecko. Strýcova, tetko a tak. Jinak pán to znamenalo něco už velkého, něco, aspoň, já nevím, z okresu nějaký. Spíš se hodně dbalo, rodina jako držela, vždycky se vzvali na nějaké oslavy třeba nebo zabíjačky, když byly, tak to bylo vždycky pozvané všechno to příbuzenstvo. Ne o to, že by tam nějak, to byla taková slezina, no, tak se zlezli a uviděli se rádi a tak to bylo. Bo my jsme chodili na besedy toť k sousedům nebo tam k druhým sousedům, když byly už dlouhé večery na podzim, že, tak se dala svíca do pytля, zažala se a šlo se. Bylo tma, baterek nebylo. Svíca v pytli a to vám dobře svítí, od toho vidíte. No tak jsme tady na Velkém Javorníku, měří 1071, je to tady v okolí nejvyšší kopec. A tady je nějaký saláš, tady býval baťa z rodinu a můj kamarád dobrý byl tady, ten Joška z Rozdů, bače syn. Chodili jsme spolu do školy, můj ročník to byl. Dobrý kluk, už je tam pánu. Chodilo se do školy na 8 hodin a to bylo ještě 7 tma, tak on žil tady z Lucernu dolů lesem, aby viděl na cestu. A zpátky odpoledne zase už bylo třeba vyučování do 3 hodin, za chvíli bylo tma, tak zase si tu Lucernu tam v chalupě vyzvedl, do kraji dával ráno, zase ji zažal a šel se světlem hore, to je daleko. A šel tady nahoru, to trvalo tak 3/4 hodiny, než se tu vyškrábal. Já jsem ho obdivoval vždycky. Paní Drozdová, ta byla teď moc dobrá, vždycky jak přišel, hned hrnek a hned vám nalila té vžinčice. Buď jste chcel studenou, nebo jste chcel teplou, teplá byla lepší, se pilo krásně a jedla se, lyžičku vám dala a ta zraženina toho syra, kterého nedostal do tého syra, do tého kulě, tak ta zraženina se jmenovala urda, jo? Urda. Chodili tady všichni, kdo tady dal na pastvu ovce. Jeden dal 2, jeden 3, jeden 5, já nevím jak, ale chodili tu si pro syr. On vzkázal, přijdi si vtedy a vtedy, mám syr nachystaný, přijdi si, dostaneš takzvané vývaže. Dával, když bylo dobré léto, dával věc, když bylo nějaké suché, ovce nedojili tolik, tak dal míň, dal třeba 3 kilogramy. A my jsme měli takovou ovcu, že by se chválil, když se mělo dojít, tak ta naša ovca musela být vždycky první.
Ona už čekala a jak odchýlil ty vrátka, ona šup tam, otočilo se a on už ju dojila. Byla ovčisko takové pěkná, vždycky donesla 2 jahněta. To byla velká pěkná ovca, měla vymeno takové pěkné, veliké. A dobře moc mu dojila, on byl rád. Vždycky nám dal toho syra hodně. Ta říká, že 3 ovce jsou na 1 krávu, a je to pravda. Dělají tolik zežeru sena, jak 1 kráva, 3 ovce. Tak ona žrala jak kvik. No tak to je moje maminka, narodila se 1898 tady v Poťatém a žila tady celý jako svůj život, který nebyl nějak dlouhý ani nějak veselý moc. Měla mě za svobodná, jako neměla. Muž ju nevzal si ju tata jako můj a tak byla taková jako odstrčená. Já jsem to taky neměl moc dobré, školáci se mě vysmívali takže neměla nic, chodila po službách většinu. Byla ostrica tam v Lopušánkách nahoře, dlouho tam sloužila a pak tady v hospodě sloužila. Pak onemocněla, měla kožní tuberu na noze a pak aj plicní a tak v 47 rokov umřela. Mojí maminky bratr byl jako Josef a mě tady jako přivlastnili s manželkou. Svojich děcek neměli, tak byli rádi, že jsem já. Moje křestní maminka, no. Ano, Aneška. To se nosí, dané ženy nosili čepec, šli někde do kostela. Tady zase jsme celá rodina, jako maminka to jako není, ta byla někde. No, to je naša rodinná hrobka, taková nic moc. A odpočívají tady moje maminka, strýc, teta. Oni mě vychovali, měli nějak za vlastního. Tady jsou právě ty javorníky a ta strana. Na této straně je moc lesů a tam zase na druhé straně mají Slováci. No. Hranice jde vrchem. A někde jde aj tady od Pindule jde aj kousek dolů po naší straně. To jestli to si tak dělali, že pri Maria Terezie či který šľak. Že aj tady zabere to a jde to až jen si tam poportáš. Slováci měli všecko též. Což ti země jsou stejné, to jináč nejde tak nějak udělat. Velké nemůžete mít malé, co na ně naložíte, tak ty byly takové podobné. No. Tam u nich nebylo práce, tak tady si jich najali. Tady byla práce. Slováci. Byla parta taková. Byli 4 nebo kolik jich bylo. Ale s našimi dělali aj. Jeden takový šikovný, ale už zemřel. Jsem se s ním tak dobře znal, kamarádi takový jsme byli, to je od Fochu, no. Makov je obec první, tady se jmenuje. Makov. Tady měla koruna cenu. Ti, co nic neměli, takový, jeden měl chalupu a nějaké malinko pola, třeba měl kozu, odepchoval, nebo já nevím. Manželka s dětsky byli doma a on šel na Slovensko tesať dřevo. Byl tam třeba celé léto a posílal jim prachy nějaké. Kůru oddělávám proto dřeva, aby dřevo
dřevo jako pod tím mohlo dobře schnout, aby větralo. Daleko v lesi byli, postavili takovou budu a z té kůry a z těch hranolků takových a přikryli to tu kůru, jak je míza, to strom se pěkně olůpe. A z toho je taková přikrývka dobrá taká. A bude dost. Což tam měli ohniště a na ohni měli hrnce a vařili. Polévku si vařili, brambory si vařili a tak něco, nějaké zmůky, nějaké takové ty koláčky, jak se říkalo. A to vařili tam si hore. To bylo třeba 2 hodiny do dědiny a i věc šli. To vždycky chodili v neděli nakupovat. Na Podkarpatskou rozchodili. Tady ten strýc byl, oba dva ti strýcové tam tesali byli. Mukačovo a tam to všechno znali. A je to. Na sněhu samozřejmě, Saně jezdila na sněhu dobře, velice dobře. Na trávě jenom, když je mokro. Když je ta tráva mokrá a země, když je taky mokrá, tak si jede, no ale jináč to nejede. Na suchém to by se, na suchém se nehodí, na suché zemi vozit. Když je tráva, zvážíte na trávě z lesa, je velký kopec, tak barana se nedává. Když vás to malo hodně, prostě už byla rychlost velká, tak jste začundroval, tak se dal nohy tohle tak, pravá ruka drží ten strnohlavec, levá oj. A když vás to žene, tak prostě ještě si přidvíhnete saně a to brzdí zadek. Nesmíte zakolísat, ty nohy musí být pořád vyšponované. Kdybyste se dostal nohu tam, tak vás to přejede. Půl kubíka na těch saňách se uvaže. Musel by mít ty klanice delší, já mám ještě i takové delší, víte, a nebo si udělám. No ten provaz musí být, tam už na té jamce už ty saně se položí a už nejedou, tak musíte tím provazem, musíte tahat a dobře tahat. Ahoj dědo, nepůjdeme do Karlovského muzea, že bys nám něco řekl o historii Karlovic a tak? Tak jo, já jsem pro každou špatnost. Tak pojďme. To jsou všechno známé věci, to všechno známe. Co je to dědo? S tím jsme pracovali, to je Vypadá dlabané. dlabané, to je hrotek takový, to toho se dojívalo. Víš to na co je? No to je nějaký škopek, To je hrotička takzvaná, nebo to škopík a v ní se pomývalo nádobí. Aha. Teplá voda, horká a pomývalo. Jo. Dívej dědo, mlýnec, ten máme doma. No, můžeme si na to zkusit, ne? Vím, že nesmíme. No tak mělo se na chleba, to byla rejš jako, a mělo se třeba na kašu, to byla pšenica. Jo, anebo ječmen ještě aj byla, to byl ječmen, měl moc šup, ale osuch taková lata byla z něho výborná. A nebo když to dobře vyosíval, ještě ten ječmen mulku, tak byla z něho výborné takové škubánky, takové koláčky. Varianty byly. Mohla být ze smetanou, mohla být s vařeným mlékem, mohla být z omáčku takovou švestkovou třeba. Těch variant bylo moc. A nebo mohla být slaninu nakrájanou, rozmaženou a do toho ještě klobásu nakrájenou, domácí klobásu. A co ty jsi měl nejradši? A to bylo nejlepší. Takovou
s tím No to už flekem. člověka přece věc zase No to je něco potom. Těch původních rodin, které tady osídlily Velké Karlovice před rokem 1714, bylo 9. A jsem hrdá na to, že vlastně i moje rodina, moji předci tady byli a osídlovali Velké Karlovice. A včetně Stoklasů i Petřeků. Každý ten syn vlastně se učil od svých rodičů, každá dcera se učila od své maminky a předávali si tady ty tradice, to umění a to, co vlastně zprovázelo každodenní život na Valašsku, tak si to předávali zase na další své děti a tak dál. A myslím, že tady ty kořeny v nás všech ve Velkých Karlovicích jsou pořád upevněny a díky tomu možná máme pořád takové dobré vztahy s prarodičema, jaké máme, protože nejenom já, ale i moji vrstevníci vždycky mají respekt a úctu ke svým předkům. Stejně tak k předkům Velkých Karlovic, kteří tady dřív žili a museli opravdu pracně vybudovat to, co my teď máme. Vysadit stromy ovocné, museli vykácet dřevinaté stromy, jedlobukové, které tady v Karlovicích byly a samozřejmě všechno to kamení z půdy museli dát pryč, aby my jsme tady mohli teď hospodařit a žít tak, jako žijeme. A myslím, že můžeme být šťastní a hrdí na to, co naši předci tady vybudovali. Jsou určité místa, kde nenajdete strom, který se vyštípá na šindeli. Ale jsou určité místa, kde zase jsou ty stromy. A nebo je to střídavé, ten strom se pozná. Chlapi jsou takoví, že se podívají na strom. Já jsem nebyl šindelář speciální, ale byli speciální šindeláři, kteří chodili toto dělat schválně, vybírat ty stromy. Tak na šindeli jsme si chodili vybírat stromy do lesa sami. Musel trošku tému hověď, musel to rozumět tému, jak ten strom je rostlý, jak má větve, jak má kořeny a podle toho se poznávalo, či se bude štípat nebo ne. Tak udělal jsem tady takový zářez, jo, a vyřezal jsem kus toho kořeně, jo. A ten jsem rozštípal a viděl jsem, jak se mě to štípá, nebo tu suchou větev jsem utěl. A také jsem ji rozťal a ptal jsem si toho souseda, furmana, a on mě to dovez. Už jsem potom řezal klátky půlmetrové a z toho jsem to štípal. Vítaj. Ahoj. Kolik ti ještě chybí tam? Máš ještě. Ještě tam chvíli budeš chodit, že? Ještě jo. Za den, nebo to bude? Za den to udělám. No, tak to jo. Špalky se rozštípají na poli a pak už se měřá. Už se měřá ta čtvrtka a to je 8 šindelů. To musíte tak pídit. Buď máte ukazovák, když máte dlouhé prsty, tak vám to vyjde, a když ne, tak až prostředník vám to vyjde. A první se najprv dělá vždycky toto, tady ta ryba, jo? Jak ryba, když má dolů bříško tak zúžené, jo? A tady je to taky tak. Šindel musí mít určitou silu, nesmí být moc tenký, nesmí být moc tlustý. To potom nepasuje na střeše. Když je tlustý, to dělá takové bulě, to ne. A tenký zase brzo zhníje, víte, když je teňunký.
sílu bude mít, no to bude šindel jak víno. A když je dobře udělaná drážka a i dobrá ryba, tak to pasne do sebe, je to jak jedna deska. Tak panové, tady je výstruh takzvaný, tím se dělala do čindelu ta drážka, jo? To je levá a pravá. Z jedné strany, z druhé strany. Tím se udělal pěknou tu drážku a ta ryba musí krásně do toho zapadnout. Ten čindel do sebe. To byl z buka ten choroš, ať si ty hraň nemohla odřezat, zapálila a už si kouřila. To bylo horké, taková hořká. Ale kouřili jsme to furt pryč. Dědu vidím jako osobu, ke kterému naprosto vzhlížím. Je to ukázka poctivosti, skromnosti a vůbec životního nadhledu. Je to člověk, který přežil všechny své známé, kamarády, rodinu. Je mu vlastně 96 let a nemá tady žádného jiného vlastně kamaráda z dětství. A myslím, že opravdu s těma životníma zkušenostmi, kterýma má, tak a vůbec se vším, co v životě prožil, tak se uměl vypořádat naprosto skvěle a nikdy neztratil nadhled a optimismus. Všechno jsme si orali a všechno jsme si dělali. Těmi kravama jsme vozili hnůj až nahoru, v zimě na saních. 2 páry kráv bylo, že? A to bylo držina všecko. A oračka, samý kameň všude. Samozřejmě to, jak prožil ten svůj život a v jaké době vyrůstal, ho poznamenalo a všechny ty věci, které se během života naučil, tak hrdě s něma vlastně pracuje celý život a hrdě je nosí a ano, je vlastně i takovou ukázkou toho, jak dřív se žilo a pořád to v sobě má zakořeněné ty věci, které mu jeho předci předali. Musíme se zásobit na zimu. A dál to posouvá i nám, i když ví, že vlastně v dnešní době už je to složité, aby nám předal věci, které už jsou přežité. Kdo vlastně v dnešní době bude dělat věci, které nemusí. Že když vědí, že je daleko jednodušší si koupit brambory, tak proč by je sázeli? S tím naprosto děda je srovnaný a vůbec ho nějak netrápí, že by to mělo být jinak. Je s tím srovnaný a ví, že čas vlastně postupuje dál. No, když je pěkně kůl namandlovaný a není rozhádaný třeba větrem, může i hodně pršet a on namokne jenom ten vršek a ten ostatek je jak v poloviční stodolě. No, už je to celkem, je prima, to se můžete hned brát. Mám já kosenku, mám já kosu ostrou. Ona mě pokosí, když musí, já celinko rosnu. Jo, to ten Patřek, no. To tady byl ten zeď, tak jeho stařík, jako děda, ještě za staty, měl takovou krávu, on s ní a joral. No, a on strašně rád pil v hospodě. A vždycky říkal, mám krávu jak lva. A mám já kosenku, mám já kosu ostrou. Ona mě pokosí, když musí, já celinko rosnu. Když jsem počal kositi, já telinka zvadla, než jsem si kosenku nakul,
Je telinka zovadla, je to tak?